myslím, že tak nějak přirozeně jsme si to představovali, že ten zápas jsme měli pod kontrolou, začali jsme tak, jak jsme chtěli, agresivně v obraně, rychle přechod do protiútoku a ten plán jsme dodrželi na 100%. Tak já myslím, že kluci dneska do toho zápasu nastoupili skvěle, nenechali Portugalce vlastně vůbec rozehrát a potom se tam nastupuje z té lavičky mnohem líp a dneska odvedli super práci. Samozřejmě oni opravdu hlavně z začátku dali každou střelu, kterou jsme jim dovolili, takže my se potom potřebovali prostě být nich tak blízko, aby vůbec nevystřelili, což samozřejmě stojí hodně sil, ale zase na druhou stranu jsme to pak zvládli poměrně dobře a hodně jsme dneska přebírali, protože nebyl žádný velký věčkový rozdíl, to nám hodně pomáhalo a potom už ty střely v podstatě moc neměli. Tak my jsme začali hodně dobře, hodně agresivně, oni to byli takový, řekněme, trošku, neřekl bych nervózní, ale tak prostě to nezachytil ten začátek a tam bylo několik sérií, jsme měli jeden, dva útočné kroky v řadě, to pak hrozně narosteno. Já myslím, že jsme dneska docela dávali z dálky, dokázali jsme pohybovat balónem poměrně slušně a tu zónu, myslím, že jsme do ní hráli možná i líp jak do té osobky. Já moc nevím, štěstí jsem se k němu moc nedostal, ale do šatny v poločase přišel po svých. Nepadlo tomu snad takový ten kotník, takže já myslím, že Patrik se dá dokupy a pomůže nám. Mohl by být, když ho budeme hrát slušně, myslím, že ho musíme hrát ještě líp jak dneska, protože Portugalci přeci jenom udělali několik, řekněme, hloupých chyb, které nám to prostě hodili do ruky vyloženě, ale já myslím, že to bude jedna z našich zbraní, že dokážeme prostě hrát nátlakově po celém hřišti a možná hlavně na Maďary by to mohlo fungovat. Já myslím, že to nebude vůbec jednoduchý soupeř, protože teď hrajou Plichtu z Gruzií, takže ukazují prostě, že ten zápas nečeká nás nic jednoduchýho a že prostě musíme zahrát minimálně stejně nebo ideálně ještě líp než dneska, aby jsme prostě ten zápas měli pod kontrolou. Tak pro mě je to všechno takový staronový, já tady to prostě víceméně znám i ty fanoušky, co tady byli, spoustu z nich, takže já tady hraju rád, no samozřejmě pro mě je to příjemný, že prostě ta hala je pro mě domácí, takže všecko je to pro mě starý známý. Samozřejmě je to trošku něco jiného, ten tým je jiný a soupeř je jiný a všecko okolo, tak jako jo, ale není to prostě nic, že by to vyloženě úplně změnilo tu atmosféru tady. Já myslím, že nejlepší pozvánka je to, že umí ještě lepší kousky.